15. dubna se v kafébaru Underground v Litomyšli uskutečnila vernisáž černobílých fotografií Tomáše Pleskota s názvem Lidé. Naše televize tímto pořadem pokračuje v započaté tradici, kdy představujeme kulturní program místních kaváren, barů či hospůdek, které často byť na malém prostoru dávají příležitost zejména mladým místním umělcům. Vernisáž v kafé Underground zahájil spisovatel Petr Pazdera Payne svojí povídkou na fotografické téma. Učinil jsem totiž dodatečně a s odstupem času po návratu z cest při prohlížení snímku jisté zvláštní objevy. Tak například na fotografii uličky bazaru, pořízené v jednom přístavním městě, v které si exotické zemi, jsem doma úplně vpravo v popředí snímku objevil rozostřeného muže s hadem na několikrát omotaným kolem trupu. Tady ten soubor vlastně vzniknul původně pro fotogalerii Lesní směs, což je součást Kafé v lese. A jedná se o výstavu tvořenou fotkama v průběhu minulých 10 let, která vznikla. A jsou tam především fotky mých přátel, dětí mých přátel a je tam taky dost fotografií, který co mi podařilo vyfotit na nějaký mojí cestě. A můžeš nám popsat nějakou svoji cestu? Vlastně 2 z těch fotografií, co tady visejí, jsou fotografie z Mexika, což byla taková cesta asi před 9 lety, jestli dobře počítám, 2007. A byla to cesta s asi 30 lidma. A 2 ty fotky, které jsou tady umístěné, tak si myslím, že jsou jedny z nejlepších, co se mi kdy vůbec podařilo vyfotit. Na jedné ty fotografie je vlastně kluk, který je to focený teleobjektivem, a je to kluk, který vlastně vylejzá skrze nějaký vrata, nějaký chatrče ven a má tam moc jako hezký výraz. A druhá ta fotka jsou 3 odpočívající rančeři, taky vlastně před chalupou a bylo to v jedné vesničce, vlastně už nahoře v horách u Indiánů, která se jmenovala Yasho Quintela. A bylo to někde u Okosinga a vypadalo to tam už jako na konci světa trošku. Kdy jste začali pořádat kulturní akce a co vás k tomu vedlo? My jsme začali pořádat kulturní akce někdy v roce 2011, to začalo asi prvním stolním fotbálkem a od toho se odvíjely další jako nějaký akustický koncert, občas DJs live dole ve sklepě a různý stolní hry, jiný aktivity. Takže vernisáž jako taková je tady u vás první? Ano, vernisáž je tady dneska úplně poprvé. Jsou na vernisáži momentky anebo na aranžované fotografie? Řekněme, že jsou to vlastně všechno momentky, respektive nikde není, jakoby nejsou tam prvky té aranžovanosti. Jsou to fotky, které vznikaly spontánně a vznikaly tím způsobem, se člověk snažil ten okamžik zachytit způsobem, jestli hlídal tu situaci, sledovali třeba chvíli a v okamžiku, kdy měl pocit, že kulminuje, tak se mu to podařilo nebo nepodařilo trefit. Tomáš Pleskot je ročník 1985, je sice absolventem Litomyšleského gymnázia a Fakulty humanitních studií Univerzity Karlovy, ovšem jako fotograf na volné noze je samouk. Přesto má na svém kontě již řadu ocenění a pravidelně se účastní skupinových výstav v regionu, jako je Výtvarná Sviná či Výtvarná Litomyšl. S fotografováním jsem začal zhruba před 12 lety, kdy jsem dostal vlastně k mým 18. narozeninám svůj první digitální fotoaparát. Co tě naplňuje na fotografování? Máš to jako povolání anebo jako koníček? Mám to štěstí, že se mi daří tyhle ty 2 věci vlastně kloubit dohromady. To znamená, jak se na jednu stranu zatím živím, na druhou stranu mi to samozřejmě baví. Přičemž je pravda, že jak z jedné té složky, tak z té druhé potom vycházejí trošku jiné fotky, že člověk musí jinak fotit věci jakoby na zakázku a komerční a jinak fotí sám pro sebe, ačkoliv se snaží i do těch jakoby komerčních jakoby nedělat je úplně tak, jak by se třeba očekávalo, ale i tam si nechat aspoň trošku té tvůrčí svobody a té osobitosti. Jak vznikla spolupráce zrovna s Tomášem Pleskotem? No, tak s Tomášem se znám asi rok a ta myšlenka vykvetla třeba před 30 dny. To jsme se domluvili, že bychom tady mohli něco takového udělat a trošku zpestřit tady ten vnitřní interiér. Jak dlouho budou fotografie váš podnik zdobit? Já si myslím, že jsme domluvení tak na 2-3 měsíce, tak do konce července. Bude následovat nějaká další taková podobná výstava? No, tak doufám, že na popud této akce se ozve třeba nějaký další fotograf nebo jiný umělec. Nemusí to být jenom fotka,
ale i malba nebo prostě co se dá vystavovat, tak bych byl moc rád. Jinak na léto plánujeme nějaký tichý akustický koncert a nějakou tu grilovačku, stolní fotbálek, DJ's Live, ale to se týká spodního baru ve sklepe.